Čau, tady Pary a vítejte u vůbec prvního dílu How It's Done. Je to pořad o tom, jak se vypracovat úplně někam na vrchol, protože byste nevěřili, u nás v Čechách máme neuvěřitelné množství lidí, kteří jsou ve svém oboru naprostá špička světová. A jedním z nich je i Honza Weber. Čau, ahoj, Honzo, čau. Moc díky, že jsi přijal pozvání a že takhle můžeme jako spolu to. Moc díky, že jste přijeli ke mně, že jsem nikam nemusel, to je to jednodušší. To je úplně jasný. Honzo, úplně na začátek, ať to odlehčíme, řekni nám joke nějaký. Do 2 prostřední úpad. Je to hodně lame, ale nic lepšího jsem nevymyslel takhle narychlo. Bylo to zase spontánní. Ne, on kecá, on mi před vysíláním řekl jeden, který jakoby vám řeknu potom někdy jako asi bokem, ale byl fakt dobrý. Není vhodnej, jakoby, jestli máme menší diváky, tak si myslím, že to necháme na někdy jindy. Ale takže, proč ty seš vlastně tady, kdo seš, co děláš? Jsem profesionální freestylista, dělám freestyle, ať už s fotbalovým míčem, nebo taky s mojí další velice oblíbenou věcí, kterou je hakisák. Jsem to tak sladil barevně všechno. Takže pojďme na začátek, ať trošku napneme diváky, co všechno můžou čekat, tak tohle jsou takový začátky hakisáku. Vidíte, že povídat a freestylovat se dá taky takhle krásně. To je prostě neuvěřitelný, jak tohle to děláš. První pokus bez střihu. No a samozřejmě potom máme taky freestyle s fotbalovým míčem, už jsem unavený, takže to možná spadne, ale je to jako hodně takhle podobný. Okay. Dobře ty. Já, abych to uvedl, ty seš v současné době 7násobný mistr světa a 5násobný mistr Evropy ve freestyle, footbagu, fotbalu. Jak se tomu říká přesně? Nebo jako... Jsou ty sporty oddělený, hakisák neboli footbag freestyle a freestyle fotbal, tedy freestyle s fotbalovým míčem, jsou dvě oddělené kategorie. Já mám všechny ty úspěchy, zejména teda s hakisákem, s fotbalovým míčem mistr republiky, vítěz českého poháru. A ještě je taková jedna věc, shuttlecock, takový opeřený hakisák, tak v tom jsem taky mistr světa, ale nikdy vlastně moc to neuvádím. Moc to neuvádím, protože proč, že jo, když už má tolik těch úspěchů. Co všechno zatím je prostě? Jako, kdy ses k tomu dostal? Je zatím 20 let tréninku, začínal jsem na střední škole. Na střední o přestávkách? Tak. Maria, tyjo, to jsem samozřejmě hakisák tenkrát dělali ty největší borci. Hráli na chodbách, že jo, tam spousta holek, koukal, jak jsem říkal, jak těžký to může být, že jo, tak to taky vyzkouším. A docela mi to šlo dobře, za 2 měsíce jsem byl lepší než oni, což byla obrovská motivace a po roce potom jsem se stal vicemistrem Evropy. Hezky. A počkej, jak se stane z toho, že přesně takhle s klukama ty machruješ o tom, že jo, o přestávce, jak se z toho stane to, že ti přepne a řekneš si, to by šlo dělat i jako poloprofesionálně, profesionálně, závodně? Musí to bavit, to je to nejdůležitější, musí tě to bavit, nesmíš to dělat kvůli penězům, kvůli úspěchu, prostě musí tě to fakt bavit, ten sport tě musí pohltit, ne jako v dnešní době každý je vypočítavý, že jo, a počkej, v tom nejsou lové, to nedělám. No, takže takhle to vůbec tenkrát nebylo a já doufám, že teď to tak nemusí být úplně, takže vlastně začneš úplně jednoduše, na začátek nějaký kopy, ať už placírkou, šajtlí, samozřejmě špičkou, kolínkem. No a potom postupně se okoukáš nějaký triky z internetu, nějaký zastavování, protože zastavování je toho hakisáku nejdůležitější a zejména takhle v té skřížené pozici za stojnou nohou, samozřejmě levá, pravá, to musí být a následně... Neuvěřitelný. Já kdybych to měl zkusit, já nevím. Já to zvládneš, schválně, nadhodím ti tady na ten na ten skřížený clipper se to jmenuje, 3, 2, 1. Hezky, už netrénu, jo? No, ještě bych jako, rád něco vyhrál. To dokončit, tohle, jako. Samozřejmě potom začneš ten míček obtáčet, takhle v jednom směru, ve druhém i levou nohou. Jako český fotbalisti, já jsem měl právě na škole takovou machrovinu, jestli mi to půjčíš. Jasně. Ale já se bojím, že ti to hodím jako někam za plot. Jo, protože hele, víš co, já proto mám jeden dárek, shodou okolností. Wow. Hakisak z mojí vlastní edice. To nebylo špatný vůbec. No, jakoby. Nohou se nezvedá, jo? Jenom když jsi mistr světa, tak můžeš. Tenhle taky můžeš. Pojď, hele, nainstaluju. Děkuju. Tak a schválně si obtočení se ti podaří. Dobrý. To nebylo, ale teď už jo. Hezky, super. Děkuju ti. A to je tvoje edice teda, ty máš vlastní merch teda? Ano. Hakisáky, mám potom ponožky Freestyle Union, to je můj freestylový tým, hezky. Takže všechno na honzaweber.com, ale nechci si dělat reklamu zbytečně, jo. Ale prostě to musíš, jo. Kupujte Honzův merch. Jo, já jsem právě, to jsem se k tomu chtěl dostat. To mělo hrozně málo lidí z té školy, že jsem měl takovou jako machrovinku. Hezky, tak tímhle se přesně ztrácí ty míčky. No. Tak je za plotem někde. Jo, super. Já ti to jinak ukážu, jak by to mělo vypadat. Chytej.
No to je přesně ončo, že jo? Tak ten mi nestrať, prosím. Ne, tenhle ne. Ten se ani takhle nezvedá. Ne, ten vůbec, ale ten mám fakt na vystoupení. Máš nějaký jako to? K tomu mám docela citovou vazbu, ten už používám asi 10 let. Aha. A fakt s ním vystupuje dobře vidět i v nějakých, když jsme v velkých koncertních prostorách nebo v nějaký hale, tak ten nakysák je fakt jako dobře viditelný, takže ten používám, a k němu pomalu už takovou citovou vazbu, je ideálně udělaný přímo na moji nohu vyměřený. A pro zajímavost, šil ho jeden Kanaďan. Ta látka je z Ameriky, náplň je ze Švýcarska, takže úplně takovýhle mezinárodní. A potom, když to děláte takhle na profi úrovni, tak prostě i hakisák. Hele, proložíme to zase něčím zajímavým. 3 trojitý odtoče za sebou, jo? No, Pane tak bože, třetí se nepovedlo. Děláš, K tomu se třeba dostane. Dobrý, ale tak OK, když děláš takovýhle šílenosti. Když jsme domlouvali ten rozhovor, tak si mi říkal, venku je ještě docela zima, bylo by dobrý udělat to vevnitř, ale jako počátku dneska konečně jako pře. A ty si říkal, kdyby jsme byli venku, tak ten skill bude tak třetinový. Jako, je to tak. Řekni mi to, jak probíhá tvůj trénink, příprava prostě, co to obnáší, má no, to nějaký řád? Jako? O tom, že už je mi 33, takže už taky ty svaly nepracují, jak by v ideálním případě mohly. A musím se hrozně dlouho rozcvičovat, vůbec rozcvičený vlastně nejsem, takže všechno to zahřátí těla a tak dál, třeba před vystoupením trvá, já nevím, půl, 3/4 hodiny, abych fakt jako se cítil komfortně, ničeho se nebál. Pak dělám třeba triky s bowlingovou koulí, takže na to fakt potřebuješ už být úplně jako ready. OK, jakože fakt na noze freestyluješ. Jasně, kdo by chtěl vidět, tak vám to neukážu tady, ale koukněte na Instagram Honza Weber. Všechno dohromady 2TV. Ano, všechno bude na chillingu potom, že jo? Všechno bude na chillingu a tak to můžete všichni vyzkoušet a postupně jako Honza vás tam může učit nějaký jako skills a tak. Ale takhle, pokud nemáte doma bowlingovou kouli, vemte žvejkačku, jo? A samozřejmě úplně něco je totálně srovnatelné. Přirozený nepřítel. A než vyžvejkáte byť jen 1 kalorii, tak já doporučuji zase nějaký ten freestyle. Šílenost. Trošku nám tady štěká pest, tak snad mě to nerozruší. Připrav se. A já tomu nevěřím. Svěží dech, základ. Moc dobře, ty. Počkej, ještě nekončíme. Chvilku. Tak to se třeba tady jdeme dál, jo. Jo, takhle, pozor. Ty jsi si ji trošku upravil. Yes. A skončila jako ten hakisák. Dobrý, já jsem si dech osvěžil, takže mise splněna. Dobře ty. Byli jsme u toho, jak musíš být flexibilní vlastně. A říkal jsi teda, že takovou půl hoďku potřebuješ. Ta flexibilita každopádně se týká zejména potom toho ohybu v těch kotnících. Jasně. A ten kolikrát nemáš prostě hned z začátku, takže musíš trošku trénovat takovýhle různý jako balanční triky a takovýhle koordinace. Potom samozřejmě to můžeš vyšperkovat něčím rychlejším, ale na začátku trvá to měsíce. Nicméně člověk, když se přesto dostane, ty začátky jsou vlastně ve freestylu úplně to nejtěžší, tak potom krásně navazuješ dalšíma trikama. Dá se říct, že každý den se učíš třeba 2 až 3 nový triky. Je potom skvělý, ale nejtěžší říkám nějaký 2-3 měsíce první. Hustý. Dobře tyjo. A dobrý, a když teda jsme u toho nějaký zranění, prodělal jsi s tímhle? Ale měl jsem zvrklý kotník každý asi na 10krát, takže byly oteklý jako grepy. Trošku z nějakých triků mě bolely záda, ale asi nejzávažnější, co jsem měl, tak natržený tady ten flexor, vlastně ten úpon kyčelní, kde zvedáš tu nohu, který je vlastně důležitý ke všem tady těm různým jako trikům. Takže potom se z toho dostat a samozřejmě, aby se ti ty zranění neobnovovaly, už musíš zapojit nějaký specialisty. Hezky. A máš jako nějaký tým teda specialistů nějakýho? Tým nemám, to bych úplně neufinancoval, ale mám, řekněme, masérku, fyzioterapeutku, nějaký jako poradce, máme doma magnetickou terapii a podobné věci, takže protože manželka je vlastně olympijská plavkyně a dvojnásobná mistryně Evropy, takže nějak tak šérujeme tady ty zdravotnické věci. To držíte v rodině, takovýhle úspěchy světový, to je super. Když jsme u povídání teda o tom, jak se na to připravuješ tohle, co bys doporučil lidem, kteří to chtějí zkusit taky, nebo jako... Tak na začátek pevný nervy. Ale myslím si, že nic víc vlastně není potřeba, protože i když začne, což jsem i byl svědkem toho, úplnej sportovní analfabet, tak pořád se může krásně vypracovat, krásně se ty triky naučit. A vlastně z lidí, kteří vůbec se sportem neměli co dočinění, tak jsem viděl, že se stali poměrně jako solidní a slušní freestylisti, takže můžu doporučit freestyle každému z vás. A ono je docela asi fajn, že ten sport jako
na to nepotřebuješ žádný special budget, jako kdyby si chtěl driftovat s autákem nebo něco Přesně tak, stačí ti tartanová plocha, 50 000. Ne, dělám Vlastně není vůbec nic potřeba, kraťasy, vidíte, mám obyčejný tenisky, a máš který special já to jenom tenisky nějaký? mám Oni jsou special hustý, tenisky. Oni vypadají, že něco zažili, 20krát opravovaný, protože oni už se nevyrábí, takže mám slepovanou podrážku, tady jsem se je nabarvil, jo, a vidíš, a je to podobně jak s tím hákysákem, jakože něco je ze Švýcarska, něco je prostě z Kanady, ne? Tak možná lepidlo, ale jsou to vlastně Číny, úplně že? obyčejný tenisky, takže máš třeba super boty na to. Já jsem samozřejmě zvyklý na tohle, pro mě je to ideální varianta, jak pro hakysák, tak pro fotbalový míč, takže lehce, aniž bych se musel přezovat, potom takhle se různě jenom překoordinuju na jiný sport a nemusím vlastně proto super. udělat nic víc, takže proto právě se omlouvám za tu nevhodnou obuv. Já myslím, že to je právě styl, jako, že to je fakt dobrý. Takový, řekněme, pouliční. Jo. Hele, a ty tvý největší úspěchy. Jak teda se člověk propracuje takhle nahoru? Kdy jsi šel poprvé na mistrovství světa? Jak jsi vyhledal, kde se vůbec pořádá? Ty mistrovství světa jsou vlastně otevřený, může přijet kdo chce. Ta kvalifikace probíhá až na místě. A ona existuje nějaká footbagová jako asociace, která to vypisuje tady ty soutěže? A to je vlastně Světová footbagová asociace IFPA a stejně tak je Česká footbagová asociace, ČFA. A vlastně který předsedáš, bych řekl? Nebo něco nepředsedám, ne. Ale určitě to budeš mít nějaký. Mám tam nějakou roli, ale nevím, my se moc už nescházíme. Vlastně ten největší boom toho sportu trošku už je pryč, takže snažíme se spíš zachovat to nějak, aby to pokračovalo. A co se týká těch závodů, tam přijedeš vlastně, nemusíš se nějak kvalifikovat, pouze se zaregistruješ, ta kvalifikace probíhá na místě. V těch nejlepších časech třeba soutěžilo já nevím, kolem 600 lidí, co tam přijeli, samozřejmě soutěží ty lidi, kteří už mají nějakou úroveň. To je všude po světě prostě. Ano, ty mistrovství se střídají, když to mám vzít od prvního, co jsem byl, tak 2002 bylo San Francisco, 2003 no, to nevím. Frankfurt, asi Frankfurt. No, 2004 Montreal, 2005 světě. Helsinki, 2006 už nevím a tak dál. Takže každý rok je to vlastně úplně jinde po světě. A na to konto se podíváš i všude možně, nacestuješ se, naučíš se jazyk, takže... Jsem koukal, že ty jsi fakt úplně všude a byl jsi všude a každou chvíli, já nevím, ty jsi týdně ve třech různých státech a na dvou kontinentech. Teď jsem hodně doma tady, když jako zákaz vychází. Bohužel, teď máme, vy jste viděli, Martin kameraman má roušku dokonce. Jsme rebelové, takže, ale jsme jako na soukromém pozemku, takže si troufneme říct, že nemusíme. Snad můžeme, no. Tak to je dobrý. A ty hned když jsi jel na první mistrovství třeba světa, teda rovnou, tak jak tak to jsem nedopadl moc dobře, to jsem nepostoupil do finále. V té hlavní kategorii, ale těch kategorií je několik. A v jedné vedlejší, která je jedna z mých nejoblíbenějších, to je Sick 3 nebo Big 3, to znamená 3, co možná po sobě jdoucí nejtěžší triky za sebou, tak jsem skončil druhý, což si myslím, že bylo super. To je dost dobrý. A to jsem se vám snažil ukázat, ale bohužel to úplně nevyšlo. Ano. Zkusím ještě jednou teda. 3 trojitý obtočení za sebou. První bude vlastně 1, 2 a 3, pak bude raz, vlastně pospátku a ta třetí by měla být potom 1, 2, 3. Takhle, ale s tím portem uvidíme. Dejte mi na to 3 pokusy. Pojď. Tak, teď mi málem spadly kalhoty, tak zkusím si je trošku naaranžovat líp. Pokus číslo 2. No, asi to s tím portem nepůjde. Tak do třetice všeho naděje. Neuvěřitelný, ne? Bylo to trošku ošizený, provedení by mohlo být lepší, ale tak pro představu by to mohlo. A tohle to bylo druhý místo tenkrát v Sick 3? Ne, to jsem dělal úplně něco jiného, ale tohle je těžší vlastně ještě. Od té doby samozřejmě ten sport se vyvinul, stejně tak i můj skill, takže tohle bylo takový, co si myslím, že je hodně pro diváka atraktivní. Tohle je šílenost, já to nechápu, tyjo. A to se vůbec nedivím, že vyvrchlý kotníky proběhly. Je to hned, no. Samozřejmě člověk má trošku i vyšší tu podrážku, aby měl prostor, kde zastavovat už ten hakysák, bowlingovou kouli, cokoliv jiného. Já jsem vždycky nosil hrozný diskocvičky obrovský. Kvůli té bowlingovce, že jo? No, bowlingovku já jsem nehrotil, to je jako, byla asi tvoje doména, já jsem byl rád, když jsem si z těch doma zašít háky, z kterých jsme den předtím roztrhli a dosypat ho nějakou rejží, že jo, nebo něco. Chápu, no, takže potom vlastně člověk snadno šlápne takhle a to zvrknutí je tam. Je to hned, no. 1, 2. Jasně.
Dobrý, dál ty disciplíny, jak to tam vypadá? Je tam třeba něco, spousta, že přesně musíš opakovat, že někdo zadá, ty to musíš jako zopaknout. Ano, request se to jmenuje, vlastně dostaneš 2 komba, každý má 2 triky, můžeš si vybrat jedno z nich a máš 3 pokusy na to. Samozřejmě takhle začíná 100 lidí, skončí jeden ten nejlepší. Takže i tohle máme, potom je takovej jedna disciplína, která se vypočítává i ze vzorce. Máš 30 vteřin, musíš to tam nasypat co nejvíc a vlastně potom se ti spočítá na základě toho, jak jsou ty triky bodovaný, na základě toho, jestli si opakoval nějaký 2krát a tak dál. Hezky. Ale to mě přesně zajímalo, jestli máš přesně pak vyměřený čas a v tom musíš nasypat co největší kombo. To se vlastně hodnotí vlastně z kamery zpětně, ale tou nejdůležitější... To je věda docela. Je, to opravdu jako trvá. To pak trvá asi, ne? Jako, trvá to hodně, a kolika členná je porota na to a tohle? Jako? Tam potom, kolik lidí se sejde, tak ten si veme tuhle část, to si rozhodí a 10 lidí tam jede. A to máš na Instači nějaký sestřihy z mistrovství světa? To mám na webu, to určitě najdou lidi na webu, takže není problém se podívat. Každopádně tou nejdůležitější, nejhlavnější v hakisáku je 2minutová, jmenuje se rutina, je to jako krasobruslení, to znamená hodnotí se technický, umělecký dojem a technický dojem, technický dojem je přesně obtížnost, různorodost, nějaká flow a tak dál a ten umělecký potom zapojení do hudby, jak komunikuješ s divákama, jak si využil ten prostor daný, jak to prostě celkově jako působilo, to se stalo. To pak prostě umělecký výkon. Kdežto freestyle fotbal převzal spoustu těch disciplín, jako třeba tu trojkombinaci a tak dál. Tam jsem zvládnul být 2krát pátý za sebou na mistrovství světa, ale už vlastně moc s tím nesoutěžím. A tou hlavní je tady battle, to znamená 1 proti 1 a tam ta porota asi nemá takový skill, tak jenom ukazujou. Jakože jo, tenhle byl lepší. Ano. Tak se jich zeptáš, hele kámo, proč byl ten druhý lepší? No prostě. Jak rozhodčí ve fotbale, ten má prostě pravdu. Tak, ano. Jo, tak přišlo, kámo, nevím. Ale. Takže tam je to takový, řekněme, jednodušší, no. Ale každý ten sport má samozřejmě svoje a myslím si, že to určitě hrozně zajímavý sledovat. Měli jsme to štěstí, že i tady se pořádalo kolikrát jako mistrovství světa, takže... Jo? No, my máme jako blíž k frisbeečku zatím, tak vím, že tady byly nějaké frisbeečkové akce. Taky. Vlastně dokonce jako... freestyle fotbal a frisbee v roce 2011 mělo spojený mistrovství světa. Fakt? Ano, na Slávii, tady atletický v Praze. No, škoda, no. Jsem byl ještě malý cucák a vůbec jsem nevěděl. Já tam byl, já to pořádal. Jo? No, vidíte, to je skvělý. Fajn, ježišmarja. No, já fakt nechápu, jak můžeš dělat takový ty... Jediný, co bych si mohl vycucat z prstu, je možná ta... Hezky. A do kamery skoro. Tam, když jsme u tohohle, tak já bych možná zmínil, že když jsme u těch základních kopů, častokrát vidíš třeba fotbalisty, jak se rozcvičujou, takovýhle má jako žonglama různejma, že jo, držej ten míč. Každopádně u toho freestylu, a já si myslím, že je to dobrý i potom převzít k fotbalu, je dobrý mít ten míč pořád pod kontrolou. Jsou takovýhle malý jakoby kopy, kde ten míč nelítá výš jak u kolenu a ty vlastně kdykoliv můžeš vystartovat k jakýmukoliv triku, jo, a můžeš vlastně takhle hned zapojit se. Já vidíš, že ten míč je pořád vlastně nízko, jo? Když budu potřebovat, tak si ho hodím takhle vejš na něco těžšího. Ale jinak ho mám pořád pod kontrolou, až dokud se nezadýchám. Jasně. Což v dnešním období, kdy je všude hromada bacilů. Tak. Je těžký. Hele já vím, že ty jezdíš po spoustě eventech, teda je to spojený s tím, jak cestuješ po světě a tohle. Vím, že jsi mi povídal, že jsi dostal na fakt zajímavý místa na stadiony různých, že jo, největších týmů, tohle. Máš nějakou fakt crazy story s tím spojenou, co je taková, že se vymyká a fakt na to rád vzpomínáš, nebo naopak na to nerad vzpomínáš? Těch storek je hrozně moc, jako byl jsem třeba pro Tony Hawka na jedné charitativní aukci v Beverly Hills, kde vlastně na podporu skateparku jsem se s ním potkal a samozřejmě spousta lidí po něm chce spoustu věcí. Podepiš mi tohle, já jsem jim přišel, Tony, ahoj, prosím tě. Tady máš boty ode mě, díky, čau. Já jsem mu boty a on jako, co? Říkal, to je nákysák. A on, ne. Co ty je? Protože samozřejmě my jsme to nedomluvali spolu, že jo, jeho nějaká manažerka to domluvala s jednou právě manažerkou na prodej bot a na to konto já jsem tam zastupoval nějak ty boty, takže on vůbec vlastně nevěděl, co se tam moc jako děje. Každopádně jsme se setkali, asi 5 minut jsme si povídali, právě jsme prohodili takhle nějaký moudra spolu a na to konto on mi to je super, počkej, tak ty pro mě něco máš. Já jsem ti vůbec nic nedal, tak šel někam nebo poslal někoho do skladu, ten mi přines, já nevím, bagel, skate, prostě milion věcí. Jo, dostal
jsem to super, jako Tonyho zrovna takhle. Hrozně moc. Samozřejmě spousta zážitků, taky s fotbalistama. Pavel Nedvěd mě provedl vlastně po zázemí stadionu na Juventusu, takže to bylo famózní. Já ještě jsem do toho psal scénář pro jeden obchod, co prodává samozřejmě fotbalové vybavení, kde ten můj seriál nějak běží už několik let, takže na to konto já jsem mu vždycky řekl o tom jako scénáři, nebo o té scéně daný, co teda budeme dělat. On řekl, jo, v pohodě. A třeba první scéna úplně byla před muzeem Juventusu. Tam nikdo nebyl, tam byl takovýhle den, nikdo na ulicích, prostě já jsem říkal, Pavle, uděláme tam rychlou scénu, 30 vteřin a jsme pryč. To nejde, to se zbláznil, jako prostě tam, sotva začne, je tam 100 lidí. Říkám, teď jsem tam byl, není tam nikdo, vůbec nikdo tam, ničeho se nebojí. A tak jsme připravili scénu, kamera, zvuk, všechno. A říkám, Pavle, pojď tam, jsme ready. Natočili jsme to za 20 vteřin a během těch 20 vteřin 100 lidí tam nebylo, ale třeba 50 jich tam bylo. A teď Pavle, pojď mě obejmout, polip moje dítě, jo, a to si ale nevymýšlím, jo, to bylo úplně šílený. A na to konto další scény jsme točili právě v tom muzeu, takže se za náma utvořil dav takovej, že to muzeum museli zavřít, třeba když se tam nahrnulo 200 lidí dalších. A my jsme chodili vlastně, sekuritáci drželi nějaký odstup, ale byl kolem nás opravdu dav, jako když si prostě uprostřed fotbalového hloučku. A teď ty lidi teda respektovali to, byli jako potichu a bylo slyšet zvuk, ale prostě furt nás sledovali, kam jsme přišli, tak neuvěřitelný. To je dobrý, to je neuvěřitelný. Takže těch historek je opravdu hrozně moc, samozřejmě s nějakýma politickými výpravama, to k tomu tak jako patří, ale s politickými výpravami? Taky v Petrohradě jsme byli a tak dál, takže nevím, to je perfektní, tyjo, tak to je otvíral jsem třeba druhý terminál letiště Praha taky vystoupením a je toho hrozně moc. To je super, za těch 20 to je super, že k čemu se člověk takhle dostane, jak to. Fajn, dobrý, otázka trošku na tělo. Živíš se tím? Dá se s tím uživit fajnově a to? Živím se tím, určitě se s tím uživit dá. Samozřejmě, když je člověk v něčem jako takhle dobrý nebo dělá něco, co ho baví, tak to určitě jde. A kromě toho ještě moderuju, kromě toho občas točím něco. Trénuješ třeba taky, to mě zajímá. Trénuji taky jestli děláš jako kurzy pro děti právě, nebo nejenom pro děti, ale klidně jako... Dělal jsem i takový hromadný kurzy, tam pak mi přišlo, že ty rodiče spíš si děti odkládali, takže dělám, řekněme, pro ty nadanější děti. Většinou je to teda, není to úplně s hakisákem, respektive hakisák je tam takový jako podpůrný tréninkový prostředek, ale většinou je to teda s fotbalovým míčem, nějaká kontrola balónu, držení míče ve vzduchu. Teď, když teda nemoci a tady všechny vládní nařízení dovolí, bych měl mít v létě v Plzni i svůj takový, já nechci říkat fotbalový kemp, spíš školu fotbalových dovedností a technik, protože nebudem tam... Hodíme odkaz do toho, do popisku. Budu rád. Nebudem tam samozřejmě pilovat přihrávky, hlavičky a tak dál, ale bude tam spousta jako crazy věcí, držení míče vzduchu, zpracování, první dotyk, fotbalová střelnice, ale bude tam i parkour, trampolíny, celková koordinace těla, fotbalový host, aréna fotbalová 1 na 1. To je dost nabitý program, to je pěkný, to je promyšlený. Je to postavený dobře, aby to nebylo tak fotbalově stereotypní, řekněme. Jinak určitě prostě koukejte na Honzu Webera u nás v apce na Chillingu. Bude tam mít svůj profil, kde prostě... Už ho mám. Jo, ne, že budeme, už tam je, to je pravda. Ale ještě jsem nic nezadal, to se teď chystá. Přesně, to se teď chystá, to vůbec první challenge, kterou budu přijímat hlavně já teda teď, a pak vy taky. A těším se, že nám tam budeš pak dávat přesně, jakoby, že děcka se budou moct učit od tebe a tak. Jakože nějaký postupný tutoriály toho, jak na sobě pracovat a nejenom to, ale pak přesně zadat tam jako takový ty tvoje největší skills, kde prostě řve crowd prostě a bouchají konfety a tak. Tak jo. Chillingo je o tom, že to je sociální síť, kde nečumíte jenom pasivně na příspěvky jiných lidí, ale aktivně tam vytváříte výzvy a ostatní lidi je přijímají. A je to o tom, máme motto do something, takže je to o tom, ať lidi něco dělají, ať na sobě pracují, ať můžou zlížet a přiblížit se svým vzorům, který tam jsou. A dost už keců. Já jdu vytvořit novou challenge teda s Honzou. Hej, dáme video. A Honzo, můžeš to rozjet. Challenge, co pro vás mám, je udělat zeměkouli, nebo trik, který se nazývá odborně Around the World. Samozřejmě tou nejjednodušší je takhle zastavení, kde vy během výhozu nevyhodíte a potom neobtáčíte, na to nemáte čas, je rovnou začít obtáčet při vyhození míče nahoru, respektive když s míčem jdete nahoru. Druhý level je takhle z nadhození, provést tu zeměkouli a samozřejmě ten třetí je potom takhle z nožičkování. Jo? Když vám to půjde, můžete zkusit zeměkouli nejenom na jednu, ale i na druhou nohu. No a když budete hodně dobrý, tak potom třeba takhle jich spousta za sebou.
Nebyl by... Je blázen. Je to jenom na vás. Dobře ty. Nádhera. Já mám natočeno. A... Around the World. Čili. Dáme to tam takhle. Třeba, jasně. Počkáme, až se to nahraje. Tady už vidíte náhled, že to tam Honza má. Tady zadáme Around the World. Nějak to popíšem, označíme Honzu, hodíme tam hashtagy a v apce koukejte přijmout tu challenge. Tak jo, tak tady v apce je od Honzy Webera challenge. Já už jsem ji přijmul, tak tady můžu dát už jenom splnit challenge. Jdu do galerie, natáčeli jsme to na ten. Tady takhle. Nevím, kolik je to tam nahraný. Myslíme popisky a takhle to přesně funguje u nás na chillingu. Takže nesyďte na prdeli a dělejte něco, do something. A jestli se chcete jednoho dne takhle bavit jako Honza nebo umět stejný frajeřinky, a i když ne a jenom se nudíte a koukáte na to, tak koukejte tam naběhnout a splnit tu výzvu. Tak já už jsem tady teda zadal challenge. Napsal jsem tam I did it, protože jako nebylo to jen tak, nebylo to zadarmo. Nějaký hashtagy, ohodnotil jsem to. Splnit challenge, pojď. Je to tam. Takže už nejenom Honza, ale i já jsem splnil tu challenge a jsem na vás zvědavý, lidičky. Tak jo, já jsem si tady na Honzu ještě připravil sérii otázek. Jsem zvědavý. Přesně, aby to nebylo jenom o tom, že jakoby z profesionálního hlediska, profesního, tak jaký je Honza jakoby člověk vůbec, by mě zajímalo. Tak jsem si připravil takové otázky, které jsou trošku na tělo. Jestli nebude chtít odpovídat, tak prostě neodpovídej. Jsem modný člověk, přispívám na koťátka, štěňátka, podporuji starý lidi a tak dále. Jaký byl tvůj největší zážitek, nejlepší? To se nedá kvantifikovat takhle. Těch bylo tolik, těžko vypíchnout jeden samozřejmě, svatba na Seychelech s mojí manželkou. Ježiš, ty jsi měl svatbu na Seychelech? Sami jsme tam byli. Já jsem tam byl na dovče s rodinou. Ani rodinu jsme nevzali. No, ale tak jako proč ne, že jo? Já jsem na Seychelách byl na dovolený, tam je to tak hezký. Je to nádherný. Je to tam fakt super, jako Seychely. Dobrý, jaký je tvůj největší sen? Můj sen je, nedosáhnu, aby freestyle byl tak velký, jako je třeba fotbal, abych měl celý svůj tým zázemí, aby to bylo prostě vyprodaný stadiony a to se nikdy nestane, takže to vždycky... Jak by to vypadalo, jako že by tým, tyjo... Jako, rozumíš, fyzioterapeut výživový, tady kuchař vlastní, jo, a takhle, že by to bylo jako... Dobrý, hele, je to sen. Jako jo, určitě věřím, že to máš jako barvitě, jako tu představu vymakanou. Freestylista je sám, má spoustu času přemýšlet. Tomu nevěřím. Jaký je tvůj nejhorší zážitek? Fakt, co tě traumatizovalo? Úplně? Co mě traumatizovalo, jednou jsem byl zase trojitou angínu, byl jsem s tím v nemocnici asi 2 týdny na infekčním, bylo to hrozný, ale to byl jako ještě gangster úplnej? 11 mi bylo, takže to jsem byl jako v největších gangsterských letech. Jasně, no to je nepříjemný, já jsem když jsem měl nějaký zánět mozkových blan, nebo co, když jsem byl úplně malej a to jsem taky byl měsíc jenom v nemocnici a já jsem nevěděl prostě. Ale myslím, že jako dítě asi to člověk tolik neprožije. Asi přesně, to je přesně to. Ještě se to dá. Ale věřím, že jako... Ale vybaví se mi to. Dobrý. Z čeho máš strach? Mám strach ze špatných věcí a zlejch. OK, to asi já taky, no. To je pravda. Na tom se shodneme. To je děsivý. To je děsivý, jako. Je jich hrozně moc a já bych asi do toho nezabrušoval. Přesně. Ať si je nepřivoláme, že jo? Na co se těšíš a čeho chceš dosáhnout? Tak na co se třeba teď těšíš? Těším se hrozně, až zase všechno pojede normálně, celý svět, až pravda, to bude jako to. A koronaviru. Doufám, že se lidi uvědomí, že není úplně fajn jíst zvířata, zejména opytlačený, to je vzkaz do Číny. Myslím to fakt vážně, jako jo. Takže já třeba jsem teď přestal jíst maso, tak zkuste se nad tím zamyslet. Čeho chceš dosáhnout? Jestli už si teda jako, mě zajímalo jako i přesně, může jít to vejš někam, ty jsi 7násobný mistr světa, pak ještě jednonásobný mistr světa v tom jiném hákysáku, co jsme popisali. Shuttlecock. Každopádně já myslím, že ty sny se jakoby, nebo ty cíle se mění a ty sportovní, já musím říct, že jsem si asi nějakým způsobem jakoby splnil, ale chtěl bych se živit tady tím, co dělám, to znamená freestylování, vystoupeníma do 50. To je takový můj jako cíl, čeho bych chtěl Chci tě vidět fakt v těch 50, jak tam... Tak ty nohy si viděl docela, ještě jsou jako rychlý, docela to tam jako to docela tam lítá hlavou, to tam taky takhle se dá zapojit. To je frajer.
Je frajer. A hlavně obří sympatiák, to hrozně cením. Já jsem tě nezažil prostě tyho, že by si měl nějaký špatný vibe, nějaký... Ale něco, to taky to bývá. Ale tak jako my jsme se potkali, že jo, právě, to mě zajímá dál, jestli máš hobby. A vím, že auta určitě, protože my jsme se potkali přes auta, jako projezdili jsme spolu něco. A už tenkrát jako jsem tě vždycky... Ty jsi hrozný entuziasta a prostě nabitej, úplně plný elánu. Tak člověk se musí užít, když má tu příležitost. Tak to má být. A jinak třeba, když jsme u těch hobby, tak miluju Formule 1. Furt koukám jako na tréninky, úplně nesmysly, takže Formule 1 Lewis Hamilton. Jsi s něčím? Ne, to nedostal jsem se, byť teda hodně dělám, asi to můžeme říct, Mercedesem, tak samozřejmě AMGčka jsou jasný, ale Formuly jsem neměl tu zkušenost a motorek se bojím teda, abych byl upřímnej. No, já občas takhle zařizuju nějakým kámošům jako projížďky v něčem a mám kámoše, co jezdí Formule 1 na Old, takže nechci tady dělat nějaký sneak peek, ale možná, že jsme zapustili teď malý semínko nějakému budoucímu něčemu. Zdravím Zdendo a myslím, že ti budu volat. Dobrý, tak jo, a teď největší trapas, co jsi zažil? Ty jo, tak těch bylo taky spoustu, zejména teda v těch letech na střední škole, spousta je toho nepublikovatelného, takže... Já jsem si projel teď hlavě ty svoje, co by se asi... No, to se nedá. To se fakt jako nedá. A když třeba, já vím jeden sportovní, úplně takový opravdu, to bylo to moje první mistrovství světa, chystám se na semifinále, můžu se dostat na svém prvním mistrovství světa, v Akisáku, teda do finále. A zapomenu si doma svoje boty. Aha. Takže mi frajer půjčoval cizí boty, takže proto to nedopadlo. Dal jsem to mizerně, byl jsem úplně nervózní. Ale máš výmluvu. Jako mám výmluvu. Ale tak to je takový jako sportovní trapas, který je publikovatelný. Jaká byla tvoje střední? Pohoda? No to dobrý. Nebyl jsi odloukánek? Nebyl jsem na 8letém Gimplu. Tak ty jsi to říkal, že jo? Gymnázium Christiana Dopplera vlastně trénovalo se potom vlastně ta elita Hakysaková trénovala na Tyršáku, v Tyršově domě, tam bylo takový nádvoří, teď je z toho parkoviště u hotelu. Takže jsem tam měl kousíček, bylo to skvělý úplně a tak postupně jsem se vypracoval. Pak jsem měl jako dobrý postavení. Takovýhle borce tady máme v tomhle pořadu, hej. Kde by si chtěl žít? Tvoje jakoby vysněná destinace? Nebo jestli jich máš víc? Nevím, jestli bych tam zvládnul žít. Praha je skvělá, ale hrozně se mi líbilo na Maledivách. Musím říct, že na jednom z těch ostrůvků asi bych si to jako dokázal představit. No jo, ale tam dostaneš ponorku za chvíli. Je to možný, je to možný, takže kdybych si měl vybrat asi nějaký... Ne, ale ono pak, když už si člověk může dovolit jakoby bydlet na Maledivách, tak je mi jasný, že má pak ještě tamhle někde v Aspenu malej rezortíček. Mě by spíš imponovalo Monako. Už jako z hlediska formule a Monako je nádherný. Já jsem vlastně, když jsem byl jenom jeden den v Monaku a prošel jsem tu trať dvakrát. Dvakrát jsem tam udělal kolečko. A byl jsi tam na formulích vyložený? Ne, vůbec ne. To bych se na to trať asi moc nedostal. Ale vůbec, jako tam co jezdí za ty auta a všechno, tam je to. Je to nádherný, je to nádherný. To je taková pražská Dubaj, evropská Dubaj. Ano. V Dubaji jsem taky byl, tam bych to asi nedal. Tam bych asi jako, tam je to už moc takový. Moc vedro. Moc takový. Tam jsem ještě nebyl teda. Monako je krásný. Jako snad to klapne. Tvoje vysněný auto. Já vím, že ty jezdíš Boxsterem. V létě teda. Ano, v létě. Na začátku. V létě. Hrozně dlouho Nissan GT-R. Jo. Asi už bych si ho mohl možná i dovolit, ale rozumově je to nesmysl. Měl bys ho jako daily? Asi. Tak asi jo. Ale jako když bych fakt měl vzít vysněný auto, tak asi Mercedes McLaren SLR. SLR. Dobrá volba. To je placička úplně nizoučký, krásný. To je fakt prasárna, Takže je to super. To asi nevím, jestli jsou na to v Čechách silnice, to ale... asi super, ne? A viděl jsem na živo párkrát? Jasně, jako, seděl jsem v něm, i v nastartovaném jsem seděl, ale nejel jsem. Proturoval jsi to? Ne, neseděl jsem, jako nestartoval jsem ho já. Aha. Líbí se mi hrozně, jak na té řadící páce si odklopíš. Jo, to je shit, tak to je hustý, to je dobrý. Máš vzor nějaký? Lewis Hamilton. Lewis Hamilton? Četl jsem jeho biografii, myslím si, že je to jako úplně prototyp supersportovce vegan, pro zajímavost a sleduju. O něm teda. No, vlastně i svoji síť
veganských restaurací. No, dá se říct, ono jsou to spíš takový veganský jako à la burgery, jako fast foody právě. Samozřejmě tam není maso, jsou tam, já nevím, z čeho je to složený upřímně. Nějaký tofu, ne? No, takže takový i jako lidský i sportovní vzor. Lewis Hamilton, to je zajímavý, já jsem čekal, že to bude třeba fotbalista něco, ale to je super, že je to spjatý jako s tím tvým hobby, jako. To se mi líbí. A nějaký tvůj jako rival vyloženě? Sportovní? Nebo nějaký sportovec, který... Sportovní, já nevím. Pár jich mám a těm bych vůbec nedával prostor. Tak to má být. Asi ne, asi. Jasně. Nějak záštně o nikom nesmýšlím. Přesně, to jsem chtěl říct, co se mi líbí. Dobrý, no, já myslím, že jako první sex, to se tě nebudu ptát, to už je fakt taková... Manželka je za rohem, nemůžu. No, právě, abych to nerozpatlával. Nevím vůbec, jsme to dělali s kámošem, tady tyhle otázky. Teď se otevřelo nahoru toho oknu. Aj, náhodička. Samozřejmě s manželkou v 29. No, tak to mě čekáte, protože já už se těším, až to přijde, jako snad to přijde teda. Dobrý, a teď žiješ teda v Praze? Žiju v Praze. Tady v tom já si, že to můžeme prozradit jako v Modřanech. V Modřanech. Paráda. Jsem patriot modřanský. Když dřív jsem bydlel na Lhotce a to je kousek. A já, že jo, my jsme se tu potkali i s tvojí maminkou, i s tvým tatínkem, myslím, že jo? Tak to? Ty žijou o ulici dál. Jo, fakt jo? No, ty nežijou tady. To je super, takže tohle je tvoje vila prostě. Dá se říct, ano, dá se říct. Ty jo, takže freestyle footbagem se dá živit asi dost slušně, co tady vidím. Teď zrovna Honza jezdí Ečkem, Mercedesem. To je manželky. Jo, no tak to je jedno, jako jezdíš Boxsterem, co ještě teda máš? Ještě mám šestkový kupéčko BMW. Jaký rok? 2013. Jo, to je jako ten žraločí. Jo, to jsou ty hezký, no. Takže to v Mercedesu, pro který dělám hodně, asi by neradě slyšeli, ale that's life. Pecka. A něco úplně na závěr, co bys jakoby o sobě řekl, nebo řekl jako lidem, co se tomu chtějí věnovat, prostě pojď, něco tam Budu rád, když si vyzkoušíte freestyle. Jak vidíte, není na tom nic složitýho, dá se s tím naučit poměrně jednoduše a nemusí to vždycky vyjít, jak jste teď viděli, takže nenechte se tím odradit, pokud to nevyjde. A zamyslete se, třeba byť to nebylo hlavní náplní tohohle rozhovoru, nad tím nejíst tolik masa, pomoct trošku planetě a třeba nám tu všem bude líp. Ježiš, to je super, to je fakt dobrý. A chtěl bys třeba jako ještě přesně nalákat lidi na nějaký ten tvůj kempíček, tohle, ať jako tě sledujou někde na Challengu? Samozřejmě hlavně. honzaweber.com, Honza Weber, 2TV, stejně tak Honza Weber dohromady na Instagramu. A kdybyste chtěli na fotbalovou školu, respektive na školu fotbalových technik a dovedností, kterou pořádám v létě v Plzni, snad nám to vláda a všechny další okolnosti dovolí, tak na webu mým taky naleznete veškeré informace. Mějte se krásně. Super, díky. Ahoj.